Tak já vás zdravím, u dnešního videa je takové speciální, protože se nám blíží Vánoce, tak já jsem tady ozdobil tenhle stromek pro vás, je tady jablíčko, Coca-Cola, tomáto nějaký, kiwi dole a plechovka, tím vám chci popřát krásné a veselé Vánoce všem, hodně dárků a ať se vám daří v DayZ, ať zabijete co nejvíc zombíků a přežijete co nejdíl a co nejvíc v apokalypse. Mockrát vám děkuju, že sledujete můj kanál a doufám, že se zase sejdeme potom u dalších Vánoc, u dalšího uzdobeného stromečku. No, co se to? Je, ty vole, no, tak pozor, tak každý strom nezdobte, jo, každý strom nezdobte. Tak čau.